To mě poserte, to mě poserte! Hádejte, kluci, co se děje! Co? Butter zrovna nasedl do autobusu s Máglaba a řekl, že jede na Havaj. Na Havaj? Povídal, že musí jet do své vlasti a pak řekl, že by do toho nic není a ať zavřou hubu. Co se s ním děje? Musíme ho zastavit. Po tom všem, co nám řekl, ať si jede. Tady si jeho nejlepší kámoš, zastav ho. Já běž ho zachránit, aby ti zaslízal koule.